vás vítám v plzeňském podzemí. Je vidět, že jsme měli trojtýdenní pauzu, takže je velký zájem, ale já myslím, že ten zájem není úplně, že nevychází úplně z té trojtýdenní pauzy, kterou jsme teď měli, ale z našeho dnešního přednášejícího, pana profesora Kulhánka, kterého tímto tady vítám. Hezký večer. A nebudu to zdržovat, každý určitě je zvědavý, jestli byl Hubble naším splněným snem. Každý na to má asi svůj názor, a teď se dozvíme jeden zasvěcený. Děkuji za uvedení. Hubble nepochybně splněným snem mnoha lidí byl. Je to ikona současné astronomie, přístroj, který objevil mnohé. Ale je to současně také první a poslední dalekohled tohoto typu na oběžné dráze, protože on startoval v roce 1990, kdy neexistovala možnost kompenzovat turbulence atmosféry a s velkými optickými přístroji bylo nutné jít na oběžnou dráhu. Dnes umíme kompenzovat turbulence atmosféry, není to nutné a žádný další optický dalekohled na oběžné dráze určitě už nebude, protože by to bylo extrémně drahé a zbytečné. Čili to, co dáváme do vesmíru, jsou dalekohledy, které jsou pro jiné optické obory, pro rentgenový obor, ultrafialový obor, infračervený obor a tak dále. Optické dalekohledy už není nutné do vesmíru vysílat. Hubbleův dalekohled tedy v tomto smyslu žádného následovníka mít nebude. Přesto se hovoří o dalekohledu Jamese Webba jako následovníku Hubbleova dalekohledu, ale to je přístroj, který je koncipován úplně jinak. Jednak bude dominantně pro infračervený obor, jednak nebude na oběžné dráze kolem Země, to by byl nesmysl v infračerveném oboru, když Země sama září v infračerveném oboru, bude 1,5 milionu kilometrů za Zemí a nebude to přístroj udržovaný servisními misemi, čili s tím Hubblem nemá společného téměř nic. Já jsem se připravil 6 takových bodů, který bych se chtěl dotknout a začneme hned tím prvním, sen o dalekohledu na oběžné dráze. To je sen velmi, velmi starý. Asi z těch nejznámějších jmen, kteří o tom uvažovali, byl americký fyzik Robert Goddard, možná ho budete znát z Goddardova letového střediska americké NASA, které je po něm pojmenováno a které vybudoval. Nebo na druhé straně bariéry to byl Tsiolkovský, vynikající sovětský fyzik, který uvažoval o pohybu proměnné hmoty, což je vlastně pohyb rakety, to těleso mění svou hmotnost tím, jak raketové motory část toho paliva dostávají pryč. Ale toto všechno bylo na úrovni snů, které nebyly v té době realizovatelné. Ten člověk, který tyto sny zrealizoval, byl americký teoretik a astronom Lyman Spitzer. To je člověk, který dotáhl tento sen do konce. Byl to nejenom vynikající astronom, byl to i plazmový fyzik, který možná ti, kteří studovali něco kolem elektřiny a magnetismu, budou znát Spitzerovu formuli pro vodivost plazmatu. To je zákon, který odvodil Lyman Spitzer. A tento člověk sehnal peníze na stavbu dalekohledu na oběžné dráze. Podařilo se mu přesvědčit vedení NASA, že taková věc je nutná a potřebná a vlastně celé to dotáhl do konce. Ten dalekohled byl pojmenovaný po tehdy nejznámějším americkém astronomovi Edwinu Hubbleovi, ale Lyman Spitzer se dočkal svého dalekohledu také. Ten druhý dalekohled, který startoval na oběžnou dráhu, se nazývá Spitzerův dalekohled a je to dalekohled pro infračervený obor. Takže máme Hubbleův vesmírný dalekohled a Spitzerův vesmírný dalekohled. Takže i Lyman Spitzer se dočkal svého dalekohledu. Ten start byl plánovaný na rok 1986, což by asi bylo splněno. Hubbleův dalekohled byl připravený ke startu, ale bohužel došlo k havárii raketoplánu Challenger, takže start byl odložený a uskutečnil se až v roce 1990. Na stavbě Hubbleova dalekohledu se podílela jak americká NASA, tak Evropská kosmická agentura ESA,
to většinou mediálně se moc neprosazuje, ale třeba panely slunečních baterií dělala Evropská kosmická agentura a mnohé další záležitosti. Takže když se píše copyright na jednotlivé obrázky, tak tam musí být uvedena jak NASA, tak ESA, tak Evropská kosmická agentura. Obě dvě se o tento dalekohled zasloužily. A například ty panely slunečních baterií, které jsem zmínil, dělalo British Aerospace ve Velké Británii. Takhle vypadá plaketa k 25 letům výročí Hubbleova dalekohledu. Když si to spočtete od roku 1990, no tak to bylo v roce 2015, tak si možná říkáte, proč jsem nepočkal s tou přednáškou do příštího roku, kdy to bude 30 roků Hubbleova dalekohledu. Tak jedno výročí letos také máme. Je to 10 let od poslední servisní mise. Uplynul letos v květnu. A to je výročí, bych řekl, nesmírně důležité, protože nebýt té poslední servisní mise, tak Hubble už neexistoval. To byl v podstatě šrot na oběžné dráze, kterému ta poslední servisní mise vdechla zcela nový život a udělala ho opět dalekohledem, který je opět fantastický a ještě snad nějakou dobu vydrží. Pojďme se na chviličku zabývat postavou Edwina Hubblea, který propůjčil dalekohledu své jméno. Edwin Hubble byl dlouholetým ředitelem observatoře na Mount Wilsonu, kde bylo v roce 1917 instalováno 2,5metrové zrcadlo. Hubble se stal ředitelem v roce 1919 při otevření této observatoře a byl ředitelem až do své smrti do roku 1953. A tam vlastně získal tu svoji nesmrtelnou slávu v podstatě dvěma objevy. Ten první nastal někdy v letech 1923 až 25, kdy Edwin Hubble zjistil, že Andromeda není mlhovina v naší galaxii, ale je to cizí galaxie. V té době se vedla takzvaná velká debata mezi dvěma skupinami fyziků a astronomů, kdy jedna polovina tvrdila, že mlhoviny, které vidíme na obloze, jsou součástí mléčné dráhy všechny a že mléčná dráha je celý vesmír. A druhá polovina, ta odvážnější, tvrdila ne, to jsou extragalaktické mlhoviny, jsou to objekty daleko za hranicemi mléčné dráhy a bude vlastně tady celá škála dalších galaxií. A tahle ta debata, takzvaná velká debata, která probíhala mezi těmito dvěma skupinami, dokonce kvůli tomu byla svolána konference do Washingtonu, na které vystupovali argumenti jedněch názorů i druzí a argumentovali pro i proti, tak v podstatě Edwin Hubble byl ten člověk, který tuto debatu rozhodl. Protože na Mount Wilsonu, na dalekohledu, na který se tady díváte, on rozlišil v Andromedě jednotlivé hvězdy a rozlišil tam i Cefeidy, pomocí kterých změřil vzdálenost té Andromedě a zjistil, že je daleko za hranicemi mléčné dráhy. Teď jenom kratičkou vsuvku, proč v různé literatuře je napsáno 1923, 1924 a 1925, je to tak třetina, třetina, třetina. Tak je to proto, že Edwin Hubble tam měření dělal spolu s Humasonem v roce 1923, někdy v dubnu, v květnu, už to věděl, ale ověřoval další a další záležitosti a rozhodl se, že tak velký objev, že teda pravda je to, že existují galaxie za hranicemi naší mléčné dráhy, že ho oznámí na výjimečné akci, a tou výjimečnou akcí byl sraz americké fyzikální společnosti, americké astronomické společnosti, který se konal v prosinci roku 1924. Takže to je to datum, které se uvádí, protože tam to chtěl oznámit, ale bohužel teda mu nějaké problémy zamezily v cestě, takže nakonec tam poslal jenom dopis. Na té konferenci astronomické byli přítomni zástupci obou dvou těch směrů. Ten dopis tam byl přečten 29. prosince 1924, čili to je vlastně datum, kdy to bylo zveřejněno a bylo jasné, že takzvaná velká debata končí, že teda naše galaxie není jednou jedinou, že jich je více.
Jenomže to byl 29. prosinec 1924 a oni ten dýchánek měli přes Silvestra, takže tiskem to vyšlo až 1. ledna 1925, tak to je to třetí datum, že to vlastně bylo publikováno v roce 1925, proto všechna ta tři data jsou nakonec správně. 1923, 1924 i 1925. To je největší objev Edwina Hubblea. Samozřejmě se mu také přičítá, že v roku 1929 objevil expanzi vesmíru. To není tak docela pravda, protože červené posuvy extragalaktických mlhovin měřil Vesto Slipher už mezi lety 1912 a 1916 a správně interpretoval jako expanzi vesmíru belgický kněz Abbé George Lemaître v roce 1927, tedy dva roky před Hubblem. A dneska je jasné, že Hubble o těchto měřeních věděl. Věděl i o Lemaitrově interpretaci, protože se setkali ve Washingtonu prokazatelně a diskutovali o tom. Takže Hubble v tom roce 1929 napsal článek o expanzi vesmíru, ve kterém nezmínil ani měření, na kterých byla postavena, kdo je udělal, že to byl Vesto Slipher, protože on pouze doplnil ta měření. Ta měření dokonce sám neprováděl, prováděl je Humason, toho také nezmínil. A vůbec nezmínil, že před dvěma roky už tu samou interpretaci, jako udělal on, udělal někdo jiný. Takže ten článek z toho roku 1929 je z dnešního pohledu velmi, velmi kontroverzní. A vlastně nakonec Mezinárodní astronomická unie loni v prosinci ve Vídni odsouhlasila, že už se nadále nebude říkat Hubbleův zákon, ale Hubbleův Lemaitrův zákon, aby tam teda byli oba dva protagonisté toho příběhu. Ale v zápětí v lednu přišel návrh, aby to byl Hubbleův Lemaitrův Slipherův zákon, protože Slipher vlastně dělal tam měření, že jo? Takže ten by také neměl být opominut. Čili je to taková historická záležitost. A souvisí s Hubblovým dalekohledem také proto, že když se ukázalo, že zrcadlo Hubblova dalekohledu je podleštěné a že je tedy chybně vybroušené, o tom se budeme ještě bavit, tak na mezinárodní konferenci vystoupil velice známý radioastronom a prohlásil, že Hubble má konečně takové zrcadlo, jaké si zasloužil. Jinak Hubble má kromě dalekohledu také svůj kráter, Hubbleův kráter, kráter Hubble, na měsíci a ten kráter je opravdu ve vybrané společnosti. Když si prohlédnete okolní krátery, tak je tady kráter Cannon, což je dáma, která udělala hvězdnou klasifikaci, je tam Goddard, což je kráter Roberta Goddarda, který založil Goddardovo letové středisko americké NASA, je tam kráter Ljapunov, který patří sovětskému, vlastně ruskému, pardon, ještě ruskému matematikovi Ljapunovovi, který dělal nestability dynamických systémů. Je tam kráter Joliot, pojmenovaný podle Joliota Curie. Takže opravdu vybraná společnost, ve které má Hubble svůj kráter. My se budeme bavit o Hubblově dalekohledu. Abych aspoň na jednom slajdu ukázal všechny parametry, které má, tak si je projdeme. Start 24. dubna 1990 byl odložený o 4 roky kvůli havárii raketoplánu. Nakonec ho vynesl na oběžnou dráhu raketoplán Discovery. Ta oběžná dráha lavíruje mezi 500-600 kilometry. Většinou postupně se dostává dolů, tak ty raketoplány ho vždycky vytáhnou trošičku výš. V současné době je ta dráha kolem 600 kilometrů. Průměr primárního zrcadla 2,4 metrů, sekundární zrcadlo 30 cm, hmotnost při startu neuvěřitelných 11 600 kg. To je neskutečný obr. A jenom to zrcadlo je hmotné téměř tunu 820 kg a rozměry 13,2 na 4,2 metru. Pokud byste někdy zavítali do Washingtonu, tak určitě si zajděte do Smithsonianského muzea letectví a kosmonautiky, protože tam je Hubbleův dvojček. Hubbleův dalekohled byl totiž vyrobený dvakrát.
A důvod byl jasný, protože když bude na oběžné dráze jakákoliv porucha, tak tady musí být ještě ten přístroj jednou, aby se tam nacvičilo, jak tu poruchu odstranit, co s tím dělat a tak dále. Stejně tak zrcadlo bylo odlito dvakrát. Dva naprosto identické kusy. Ne naprosto identické, protože to testovací zařízení bylo chybně nastavené jenom u broušení jednoho z těch zrcadel a to bohužel letělo do vesmíru, takže to druhé, které vidíte ve Washingtonu, to je vybroušené správně. Což se samozřejmě může stát. Těch 13,2 metrů je délka běžného autobusu městské hromadné dopravy. Jo? Ne ten kloubový, ten normální autobus. Takže když si chcete představit, jak je veliký Hubble, tak se zajděte na zastávku a když vám přijede autobus, tak vám přijel Hubble v dalekohled. Jo? Zhruba takhle veliké to je. Je to skutečně obrovitá záležitost. Nominální výkon 2800 W. Tady jsou záběry z přípravy zrcadla, z jeho leštění, start na palubě raketoplánu Discovery. Vidíme Hubbleův dalekohled, jak vyplňuje vlastně celý nákladový prostor Hubbleova dalekohledu, celý nákladový prostor raketoplánu. Já potom v závěru vám budu promítat ještě video z té poslední servisní mise, která proběhla přesně před 10 lety a už jsem, myslím, říkal, že ten dalekohled byl v té době docela šrot a že ta servisní mise ho komplet opravila, tak já vám tam budu promítat záběry tohoto nákladového prostoru raketoplánu, který je celý zaplněný náhradními tíhly. Všechno se tam přivezlo vlastně ještě jednou, všechno se to přešroubovalo, vyměnilo a ten dalekohled je v podstatě nový. Jistě je otázkou, jestli nebylo levnější tam dopravit celý nový dalekohled a vyměnit to kus za kus, ale asi ne a hlavně zpěty. Tady vidíme vybalování Hubbleova dalekohledu na oběžné dráze pomocí robotického ramene. To robotické rameno je používáno i při opravách a výměnách jednotlivých dílů. Je to všechno modulární, odšroubuje se poklop, vytáhne se celá jednotka, nasune se jiná, zašroubuje poklop, takže ty opravy probíhají relativně rychle. Ale nicméně astronauti se na to musí trénovat. Ve vesmíru jsou jiné podmínky než na Zemi, takže oni to dělají pod vodou. Jo? Mají v NASA bazén, v tom bazénu mají dalekohled, tu druhou kopii, nebo měli dokavať, probíhaly servisní mise a tam si to nacvičují pod vodou v potápečských oblecích a pak to na oběžné dráze jenom zopakují. Tak, tady vidíme ještě jednou Hubbleův dalekohled, zaklopený, panely slunečních baterií. Povšimněte si tady v centru takové jakoby zlomu, to je naviják. Jo? Ty panely slunečních baterií jsou ohebné a při transportu jsou svinuté. To se potom teprve rozvine, což se ukázalo, že je docela problém, ale k tomu se teprve dostaneme. Dneska už je to řešeno trošičku jinak. Pak je tady tepelná ochrana v pomocí takové hliníkové folie. To před tou poslední servisní misí bylo zcela potrhané, to se muselo také všechno povyměňovat. Tak pojďme teď do těch problémů, které nastaly po startu Hubbleova dalekohledu, které jsem nazval dětské nemoci. To, co vidíte v pravé části, to je ve Velké Británii příprava panelů slunečních baterií. Tady je ten naviják, který to dokáže svinout a rozvinout. Jo, tady se díváme ještě vlastně jednou a na vložené animaci je vidět, jak se to navíjí. Bohužel teda se ukázalo, že právě tenhle ten systém uspořádání je zdrojem kmitů, takže první vlastně dva problémy, které nastaly, když Hubble byl vybalený na oběžnou dráhu, tak první byl, že ho kamkoliv namířili, že ty hvězdy v tom navigačním zařízení byly úplně jiné než ty na obloze. Tam se ukázalo, že se udělala chyba ve znamenkové konvenci, což je docela běžná záležitost a dá se to rutině opravit změnou plusu za mínus a je vykukáno. Takže tohle byl problém celkem okamžitě řešitelný. Nicméně je to věc, která se opakuje stále a stále.
Známinkových konvencí můžete mít celou řadu, ale pokud děláte nějaký výpočet, tak si jednu zvolíte a musíte ten výpočet dopočíst v té konvenci, kterou jste zvolili, a ne v půlce přejít ke druhé znamenkové konvenci. No a to se tady bohužel stalo. Ten problém, který byl větší a který souvisel, jak se nakonec ukázalo, právě s panelem sluneční baterií, že se ten Hubbleův dalekohled klepal jako sika. On se třás normálně, což teda optický přístroj nemůže, zejména nejlepší dalekohled na světě, který tenkrát byl na oběžné dráze a čekalo se, jaké krásné snímky pořídí, tak on se celý klepal a vibroval na dvou frekvencích, na desetině herců a šesti desetiná herců. Tak to se začalo zkoumat, jak k tomu může docházet. Nejprve se zjistilo, že se rozvibrovává vždycky při přechodu mezi světlem a stínem. Pak se ukázalo, že to absorbované teplo při přechodu ze stínu do světla, takže to absorbované teplo vlastně rozkmitá ty panely slunečních baterií a ty panely rozkmitají celý ten Hubbleův dalekohled. Čiže to byl první zásadní problém. No a hledala se samozřejmě softwarová úprava, protože ty panely už tam jsou a nejde s tím nic dělat, že jo? Jedině vyměnit při další servisní misi a ta proběhla až v roce 1993. Takže se hledali softwarová řešení, různé natáčení dalekohledu a podobné, které částečně tyhle ty kmity potlačily. V dubnu 1991 se to jakž takž podařilo, ale to je prostě až po roce od startu. Jo? Rok se hledalo řešení. Rok se to klepalo jako sluncem ten dalekohled. Ale pořád to nebylo to pravý ořechový a v podstatě to řešení bylo až mnohem později výměnou těch panelních slunečních baterií. Mezitím se také ukázalo, že hlavní zrcadlo podleštěné o 3 mikrometry, což se zdá strašně málo, 3 miliontiny metru. Jo, ale 3 mikrometry na té odrazné ploše, která má v průměru 2,4 metru, znamená, že paprsek, který dopadne do centrální části, tak se odrazí do ohniska a paprsek, který dopadne do okrajové části zrcadla, se odrazí taky do ohniska, ale jiného ohniska. A ty ohniska od sebe budou vzdálené zhruba 4 cm. A to už je hodně rozmazaný. Jo, čili takhle malé podleštění znamená, že osové paprsky a okrajové paprsky mají různá ohniska o 3,8 cm přesně to bylo. A to je problém, ty snímky jsou prostě neostré a rozmazané, což byl šok samozřejmě pro inženýry z NASA, když viděli první obrázky, tak smutně koukali na rozmazané obrázky galaxií a hledalo se tedy co s tím. No a s tím se opravdu nedalo nic jiného dělat, než počkat na tu první servisní misi a dát tam korekční optiku. Takže ta řešení, co se týče chybného znamenka v katalogu, to byla banalita. Co se týče kmitů těch slunečních baterií, to byl prostě průšvih, který přetrvával. Ty panely se vyměnily při první servisní misi v tom roce 1993, jenomže když se je pokoušeli rozvinout, tak tam došlo k elektrickému zkratu, všechno se to zaseklo. Pokoušeli se o to celkem čtyřikrát a v manuálu měli ty astronauti to, co neskoušeli vůbec pod tou vodou, nějaký záložní mechanismus, jak to rozvinout rukou, a to nakonec použili a to se podařilo, to zafungovalo. Takže vypadalo to beznadějně, že se ani nepodaří výměna těch panelů slunečních baterií. A když to vyměnili, tak se ukázalo, že to teda kmitá o hodně míň, ale že to kmitá pořád. Takže výsledek byl tedy ten, že až další výměna panelů slunečních baterií byla tou finální, která už byla v pořádku. To bylo v roce 2002 potom. Ale to už ten dalekohled byl plně funkční a ty kmity byly opravdu pod hranicí, že to nevadilo snímkování. Co se týče toho zrcadla, no tak tam se to řešilo takzvaným kostarem. Tady vidíme ještě jednou leštění zrcadla. Rozdíl ohnisek 3,8 cm mezi ohniskem paprsku, který dopadne na vnitřní část vedle toho centrálního otvoru, a paprsku, který dopadne na vnější část, tak se odrazí do dvou různých ohnisek vzdálených necelé 4 cm. Tohle se zjistilo až měsíc po startu a pak se teda hledalo řešení,
řešení se nakonec našlo v podobě té korekční optiky, za chvíličku si ji ukážeme. Díváme se na záložní zrcadlo, které je v Muzeu letectví a kosmonautiky ve Washingtonu a které je vybroušené naprosto v pořádku. Tak, Hubbleův dalekohled má celkem 5 přístrojových pozic. 4 pozice takhle z boku, jsou takovýhle chlívečky, do kterých se něco vsune, a jedna pozice osová, ta je tadyhle z tohoto místa. Do té osové pozice se většinou dávají širokouhlé kamery, vlastně po celou dobu tam byly, dneska už je tam třetí varianta té širokouhlé kamery. No a tady v těch pozicích mimoosových, které jsou 4, tam se dávají různé přístroje. No a když došlo k tomu, že teda to zrcadlo je podleštěné, tak jeden ten přístroj se musel zlikvidovat a místo toho dát korekční optiku, takzvaný COSTAR. Což je soustava mnoha a mnoha různých čoček a zrcadel, které korigují vlastně vadu toho primárního zrcadla. Ten COSTAR se tam dal do té jedné pozice při první servisní misi v roce 1993 a postupně, jak se vyměňovaly jednotlivé přístroje v těch ostatních pozicích, tak každý už tam letěl se svojí korekční optikou, protože cílem bylo jednou se toho COSTARu zbavit a tuhle tu pozici zase do ní dát nějaký přístroj. No a k tomu došlo konečně při té poslední servisní misi, kdy astronaut Feustel českého původu vlastně vyňal konečně ten COSTAR a zasunul tam přístroj, který se nazývá COS, Cosmic Origin Spectrograph, takže dneska je tam spektrograf pro výzkum počátku vesmíru a COSTAR už neexistuje. Sám ten COSTAR to je obrovský balík, který má 300 kg, no a ten přístroj, který zařval, je High Sensitive Photometer, fotometr s vysokou citlivostí, tak ten musel být odstraněn, aby tam mohla být dána ta korekční optika. To zlikvidování toho fotometru a osazení COSTARem provedli Thomas Akers a Catherine Thornton. Byl to genderově vyvážený tým už v té době. To dneska něco řeknete a je hned průšvih, že jo? Já už se bojím si kafe nepřiklopit pokličkou, protože je červí, že jo, a bude průšvih. To musíte mlíkem naředit, aby to mělo nějakou neutrální barvu. Pak se zase urazí kafe, který má jinou barvu, to je problém. Tak, tady jsou ukázky z 61. letu raketoplánu. Je to první servisní mise rok 1993. Toto je ten 300 kg COSTAR, který Thomas Akers a Catherine Thornton vybalují z nákladového prostoru a posléze ho umístí do Hubbleova dalekohledu. No a pomohlo to tak fantasticky, že když se podíváte na snímek spirální galaxie M100 před výměnou za COSTAR a po výměně, tak je to jasný rozdíl a vlastně od okamžiku, kdy byly vyměněny panely slunečních baterií a kdy byl nahrazen vysokocitlivostní fotometr COSTARem, tak Hubble začal fungovat a je to špičkový přístroj. Čili ten Hubble se stal špičkovým přístrojem až ty 3 roky po startu. Ty první 3 roky nebyl téměř použitelný. Pojďme se nyní podívat, jak ten Hubble vypadá vevnitř, co tam všechno máme. Tak tady ho vidíme tak nějak podivně rozebraný, ale na dalším obrázku je to možná poněkud lepší. Paprsky, pokud je odkrytá krytka, ta se občas zakrývá, když hrozí nějaké nebezpečí. Paprsky procházejí, odrazí se od primárního zrcadla, jdou na sekundární zrcadlo, odrazí se od něho, procházejí centrálním otvorem do ohniska, kde je 5 pozic pro přístroje. Takhle ten systém, jak jsem ho popsal, tak to je takzvaný Cassegrainův systém. Nicméně jako zrcadla byla použita hyperbolická zrcadla, což je úprava toho Cassegrainova systému, kterou navrhli americký optik Ritchie a francouzský astronom a vynálezce Chrétien, takže se tomu říká Ritchie-Chrétienův systém. Dále jsou tam panely slunečních baterií, o těch asi není třeba hovořit, to už jsem je zdrbnul. Pak je tady
anténa, která zajišťuje komunikaci se zemí. Jsou tady optické senzory, které zjišťují polohu dalekohledu. Jsou tady setrvačníkové jednotky. Ty jsou tři ty setrvačníkové jednotky. Každá je osazena dvěma setrvačníky a ty točící se setrvačníci vlastně udržují osu v neměném směru, protože platí zákon zachování momentu hybnosti, takže tam je nějaká referenční souřadnicová soustava, podle které se dá říct, kam ten Hubbleův dalekohled míří. Čili ty setrvačníky jsou naprosto důležité a bez těch setrvačníků by nebyla šance, aby ten dalekohled se věděl, kam vůbec míří. A když ty setrvačníky přestanou rotovat, tak ten dalekohled prostě neví, kde je. Což se stalo také, takže bylo nutné udělat speciální servisní misi, která jela jen tam dát nové setrvačníky. Čili 6 setrvačníkových jednotek, nebo 3 jednotky, po 2 setrvačnících 6 setrvačníků. Potom jsou tady ty 4 pozice mimoosové a je tady současný stav. Čili současný stav je infračervená kamera a spektrometr, Advanced Camera for Surveys, Cosmic Origin Spectrograph, to je to světle modrý, to nahradilo COSTARTu, korekční optiku, STIS, to je infračervený spektrometr, a pak je tady ta pozice osová, a to je Wide Feed Camera 3, třetí vlastně v pořadí širokouhlá kamera, která tam byla daná. Samozřejmě baterie, které dodávají dalekohledu energii. I ty baterie stárnou, takže před těma 10 lety ty baterie už energii nedodávaly. Ten dalekohled ani neměl dostatečný zdroj energie. Tohle je časový diagram, jak vlastně šel čas. V roce 1990 dalekohled startoval. Tady je těch 5 pozic. První pozice je centrální a pak jsou ty 4 mimoosové, takže na začátku tam byla širokouhlá kamera v té centrální pozici, jmenovala se Wide Field Planetary Camera, pak druhá verze, pak vypustili to písmenko Planetary a toto je současnost. Spektrograf byl nahrazený infračerveným spektrografem, ten High Sensitive Photometer byl nahrazený korekční optikou, COSTARem, a při poslední servisní misi v roce 2009 už je tam zase normální přístroj, protože všechno ostatní už má korekční optiku v sobě. Faint Object Camera byla nahrazená Advanced Camera for Surveys a tak dál. Prostě současný stav je, že tam je 5 důležitých přístrojů a už není zapotřebí ten COSTAR, který korigoval chybně vyleštěné zrcadlo. Díváme se ještě jednou na Hubbleův dalekohled, kde znova je ten obrázek, co kde je. Tady jsou popisky, které jsem zhruba řekl. Co jsem zatím opomenul, jsou ty jednotky RSU, které za chviličku uvidíme na klipu. RSU je Rate Sensing Unit, to jsou ty setrvačníkové jednotky. Vypadá to takováhle krabice a v ní jsou 2 setrvačníky rotující. Ty krabice se snadno vymění, takhle se vezmou za mandlo a zastrčí se do Hubbleova dalekohledu. A potom docela důležitá věc je Reaction Wheel Assembly. To je záležitost, která je hodně zvláštní. Hubbleův dalekohled totiž se nemůže natáčet podobně jako jiné přístroje ve vesmíru pomocí trysek. Představte si, že reaktivním pohonem tou tryskou vypustíte nějaký plyn a to se rozprostře všude kolem toho dalekohledu, vám přestane vidět. Tam bude v podstatě oblak dýmu, že jo? Takže to není možné. Takže Hubbleův dalekohled není navigován pomocí trysek, ale Hubbleův dalekohled je navigován pomocí reakčních kol. Jsou to takovéto jednotky, jsou to rotující vlastně kola a když se to kolo rozjíždí nebo brzdí, tak je tady zpětná reakce na stator, což je vlastně konstrukce toho dalekohledu, takže když se to kolo rozjíždí jedním směrem, tak ten dalekohled se otáčí druhým směrem. A těch reakčních kol je tam několik, takže umožňují vlastně pohybovat dalekohledem. A
Tady vidíme ten optický senzor, jak vypadá FGS. To jsou tyhle ty části. Tady je jeden, druhý jsou celkem tři. To jsou optické senzory, které sledují polohu dalekohledu v spolupráci s těmi setrvačníky, samozřejmě. Jo, tak já to na chviličku ještě zastavím, než to pustím. Podařilo se mi. Ten začátek toho klipu není až tak úplně zajímavý, tam vám budou ukazovat i setrvačníkové jednotky a podobné věci, ale zhruba po nějakých 15 sekundách jsou tam záběry na ta reakční kola. Proto jsem se ten klip dal, abyste viděli, jak se vlastně ten dalekohled naviguje pomocí těch reakčních kol. Aha, tak se mi... Hubble uses three fine guidance sensors located around the optical telescope. These sensors provide precise pointing information for Hubble. They look out for auxiliary guide stars, which enable Hubble to determine its orientation in space and to stay focused on one point. When the telescope drifts by even a minuscule amount, these sensors will detect it. To change its orientation and to correct for drifts, Hubble does not use propellers. Their fumes could contaminate Hubble's observations and limit its lifetime. Instead, reaction wheels steer the telescope using the elegant principle of Newton's third law. If one of the wheels turns clockwise, Hubble will turn counterclockwise. These four massive flywheels spin rapidly under the control of their telescope using the immense torque generated by their spinning. Jak Hubble dalekohled přenáší data, to je relativně komplikovaná záležitost. Data z Hubbleova dalekohledu jsou přenášena nejprve na družice, družice TDRS, což je zkrátka Tracking and Data Relay Satellite. To je celá soustava amerických družic, která slouží právě pro přenos dat z vesmíru, a naprostá většina amerických družic a sond komunikuje se Zemí přes ty družice TDRS. Ty potom zachycená data přeposílají na pozemní stanici White Sands. Tady vidíme radioteleskopy, kterými je to zachytáváno. No a pak to jde do Goddardova letového střediska v Greenbeltu, kde se data zpracovávají, a k finálnímu zpracování dochází až v Baltimoru ve vědeckém institutu vesmírného dalekohledu. Já teď budu hovořit o servisních misích. Prosím, nebojte se, nelekejte se. Kdybych tady probíral jednu servisní misi za druhou a říkal vám seznam součástek, které se vyměnily a který šroubek, no tak to věřím, že na konci mého projevu tady nebyl už nikdo. Jo. Takže já to vemu docela z ostrá, ty servisní mise, a jenom vždycky řeknu to nejdůležitější, co se při nich dělo, protože určitě vás nebude zajímat, kde který šroubek tam byl vyměněný a co se tam dělalo. Takže na servisní mise se astronauti připravují pod vodou, kde mají Hubbleovo dvojče. V tuto chvíli už ne, protože servisní mise byly ukončeny v okamžiku ukončení raketoplánu. No a tady není to ideální stav bez tíže, ale vzhledem k Archimedovu zákonu přece jen tam je nižší tíže než normálně, takže oni si tam nacvičí ty jednotlivé pohyby, výměny. Vidíte ty jednotlivé pozice, ze kterých výjmou zařízení, dají tam další. A takhle to probíhá i na oběžné dráze. Ty servisní mise byly celkem čtyři. První, ta je jasná, tam bylo třeba dát tu korekční optiku a vyměnit panely slunečních baterií. To byly dva základní úkoly, všechno ostatní bylo podružné. V roce 1997 druhá servisní mise, ta proběhla naprosto podle plánu, vyměňovaly se jednotlivé kamery za jiné, to bylo bezproblémové. Nicméně třetí servisní mise měla proběhnout v roce 2002, ale v roce 1999 přestaly fungovat setrvačníky. A Hubble dalekohled nevěděl správně svou orientaci.
respektive zůstaly pouze dva a bylo to tak na hranici toho, že to bylo použitelné. Takže se udělala vlastně mimořádná předčasná třetí servisní mise v roce 1999, která měla jediný cíl dopravit tam nové setrvačníky. No a když už se to dělalo, tak se vyměnil i řídící počítač a pár dalších věcí, ale ta skutečná třetí mise proběhla podle plánu v roce 2002. No, potom přišla studená sprcha v roce 2004, kdy americká NASA rozhodla, že další servisní mise jsou zrušeny a že Hubble daleko se nechá dožít a v podstatě až přestane fungovat, takže to bude jeho konec. Tohleto rozhodnutí americké NASA zdvihlo tak fantastickou vlnu odporu, jak široké veřejnosti, tak vědců, že teda se chce ukončit činnost Hubble dalekohledu, že oni nakonec kapitulovali a v roce 2006 rozhodli, že teda ty servisní mise obnoví a že teda udělají alespoň jednu ještě. Jo. To byl rok 2006. Jenomže v roce 2008, kdy ta poslední čtvrtá servisní mise měla proběhnout, tak se ztratila komunikace s Hubblovým dalekohledem. No a leďte někam k přístroji, který nekomunikuje. No, to prostě bylo nemožné, takže se zrušila i tato poslední mise, ale mezi tím se zase podařilo obnovit tu komunikaci s tím dalekohledem, i když s potížemi obrovskými. No a tak teda NASA nakonec souhlasila, že ještě jednu servisní misi udělá v roce 2009. Ta se uskutečnila od té uplynulo těch 10 roků, jak jsem avizoval, že máme výročí. A ta byla využita skutečně do mrtě. Ten raketoplán byl napěchován v podstatě vším, co na tom Hubblově dalekohledu je a co šlo, se vyměnilo, aby to byl nový přístroj, protože se vědělo, že žádná další servisní mise už nebude a že je to poslední šance, jak ho oživit pro budoucnost. Pár záběrů z těch misí. Toto je první servisní mise. Jsou to záběry, kdy se tam dával kostár, ta korekční optika. Druhá servisní mise, ta snad jediná, byla úplně standardní, bezproblémová, kdy se měnilo všechno možné. Taková perlička, já nevím, kdo tady ze sálu ještě pamatuje magnetofony ty páskové, ti starší snad ano, mladší generace vůbec neví, o čem mluvím. Tak takové magnetofony byly samozřejmě na Hubblově dalekohledu. A teprve v roce 1997 byly vyměněny za pevné záznamové médium. Ono většinou na sondách, když zjistíte, jaký tam mají procesor, jaký tam mají počítač, tak ohrnete nos. Nikdy to není to nejnovější. Vždycky jsou to staré prověřené procesory, které jsou staré třeba 10 roků, což ve výpočetní technice je obrovský rozdíl oproti aktuálnímu stavu. Jenomže si uvědomte, jak to kosmické prostředí je agresivní, je tam kosmické záření, všechno. Ta elektronika prostě musí být odolná vůči radiaci, vůči všemu a nemůže to být poslední výdobytek elektroniky, který není odzkoušený a otestovaný v agresivním prostředí vesmíru. Třetí servisní mise byla na dvakrát. V roce 1999 mimořádná, která instalovala 3 jednotky setrvačníků po 2 gyroskopech tak, aby dalekohled mohl být vůbec řízen. No a přitom se ještě vyměnil řídící počítač. Zase operační paměť 2 MB, 4, 8, 6, to jsou věci, které dneska už by asi nikdo neprovozoval. První vlastně 4, 8, 6, tady to byly ty slušovický TNS, mám pocit, když se tady objevily první kopie počítačů IBM. Aby byly vyměněny naváděcí senzory. Třetí servisní mise v reálném čase, jak měla proběhnout, znova vyměnila panely slunečních baterií a tyhle ty jsou naprosto perfektní konečně. Takže tady jsme se dočkali panelů slunečních baterií, které už nedělají žádné problémy. No a čtvrtá servisní mise, to je záležitost, která byla obrovským bojem, zda bude či nebude. V roce 2003 havaroval raketoplán Columbia a právě na základě té havárie americká NASA zastavila servisní mise komplet tak, že už nikdy nebudou. Pak jsem říkal, pod tlakem obrovským povolili ještě jednu servisní misi v roce 2008
ale v roce 2008 došlo k odmlčení Hubbleova dalekohledu k potížím s komunikací, tak ji nejprve zakázali, pak ji odložili na květen 2009, kdy proběhla jako absolutně poslední servisní mise, protože v roce 2011 byly ukončeny lety raketoplánů, takže už není v principu žádná další servisní mise možná. Ukážeme si pak na závěr, že přece jenom nějaká naděje je v rámci soukromého sektoru. Amerika dneska hodně spoléhá na soukromý sektor. Možná jste slyšeli, že se připravuje nádherná mise k Jupiteru, mise Clipper, Europe Clipper se to jmenuje, která má zkoumat Jupiterův měsíc Europa a bude startovat v roce 2024 a měla startovat na té vyvíjené americké raketě SLS, která má být pokračovatelem Saturnu 5. No jenomže došlo ke změně, že Američané se rozhodli, že v roce 2024 přistanou s člověkem opět na měsíci, že k tomu 50-letému výročí, že by bylo slušné tam zase se jednou podívat s člověkem, no ale k tomu potřebují tu raketu SLS, takže projekt mise k Jupiteru ostrouhal, no a teď se hledá nějaký soukromý partner, který by to tam vůbec vynesl, protože nic jiného není. Takže to jsou docela takové zajímavé zákulisní boje, kdy vlastně NASA učí nějakou preferenci a ty ostatní projekty najednou nemají nosnou raketu, že jo? Což je zvláštní, jo? Ale dochází k tomu. Tak, poslední servisní mise, výměna setrvačníků, výměna baterií, výměna optických senzorů, no nebudu to číst, v podstatě bylo skutečně vyměněno všechno. Hubbleův dalekohled nebyl v dobrém stavu při čtvrté servisní misi. Vyměnila se i ta širokouhlá kamera za dvě CCD matice 2048 na 4096 pixelů, jak pro vizuální, tak ultrafialový obor. Tady opět vidíte vlastně manipulaci pod vodou a přípravu té servisní mise. No a Feustel slavnostně odstraňuje kostar, který umožnil, že ten dalekohled byl dalekohledem po obrovsky dlouhou dobu, který vlastně korigoval vady toho primárního zrcadla, ale v tuto chvíli každý přístroj, který tam je, už má tu korekční optiku sám v sobě, takže kostar mohl být zlikvidován a nahrazen Cosmic Origin spektrografem. Pojďme se podívat na krátký video ze čtvrté servisní mise. Byl to raketoplán Atlantis. Za chvíli bude vidět nákladový prostor raketoplánu. Jo, příprava pod vodou. Připevněna taková úchytka, za kterou se uvažovalo, že až ten Hubble vlastně skončí, takže nemůže spadnout náhodně někam na Zemi. Většina těch menších družic, tak ta schoří v atmosféře. Ale říkali jsme si, Hubble to je v podstatě autobus, jo? A autobus v atmosféře už neschoří.
Čili tady ty části Hubbleova dalekohledu dopadnou na Zem, jednou až se to stane a ten Hubble bude zbržděn atmosférou, takže vlastně začne padat k Zemi. Jako většina samozřejmě schoří, ale podstatné části také spadnou, takže se tady připravilo takové zařízení, za které se uvažovalo, že by se ten Hubble chytil a dal mu takový trošičku šmunc někam, aby spadnul do oceánu, jo? Aby aspoň teda nepadl do obydlených oblastí. Nicméně uvažuje se o další servisní misi, k tomu se vrátíme. A já jsem tady někde měl popis. Jo, tady to jsem nějak vynechal, co všechno teda bylo na Hubble špatně v tom roce 2009. Nefungovaly setrvačníky, kamera ACS nefungovala, spektrograf STIS nefungoval, docházelo chladění pro spektrometr NICMOS, který měl před sebou měsíc provozu, tepelná ochrana byla strhaná, poškozená, baterie už nebyly schopny dodávat energii dalekohledu, no a byla tady zásadní telekomunikační porucha. Když to vezmete kolem a kolem, ten dalekohled byl v podstatě odepsaný. Bez té čtvrté servisní mise by už nemohl fungovat dál. Tak pojďme se nyní podívat, zda tedy budou mise obnoveny, to je otázka. Trumpova administrativa by je ráda obnovila, protože Hubbleův dalekohled je výstavní skříní Spojených států amerických, přestože tam má tu účast i Evropská kosmická agentura a probíhají jednání ze Sierra Nevada Corporation, které by ne po roce 1919, po roce 1929 by snad měli být schopni doletět k Hubblovi opět s náhradními díly a zase ho repatriovat na další třeba 10 roků. Uvidíme, jestli se to podaří nebo ne. Pojďme nyní k největším objevům Hubbleova dalekohledu. Tady to je nejproblematičtější část mé přednášky, protože každý přednášející by tady ukázal něco jiného. Ten Hubble objevil stovky a stovky významných věcí v astronomii. A já jsem vybral některé z nich, které prostě zaujaly mě a nemůžou být všechny a nemůže to být úplný výčet. Takže pro mě na jednom z prvních míst je, že Hubble vyfotografoval hvězdu Betelgeuse jako kotouče. Já když jsem chodil v 15 nebo 16 letech na astronomický kurz do pražského planetária, tak nám tam tenkrát inženýr Příchoda říkal, že hvězdy jsou tak malé a tak daleko, že je vždy vidíme jako body i těmi největšími dalekohledy na světě. A že pravděpodobně nepřijde doba, kdyby jsme viděli hvězdu jako kotouček, že tím se odlišují od planet. Ta doba přišla a byl to Hubbleův dalekohled, který hvězdu Betelgeuse poprvé fotografoval její povrch. Hubbleův dalekohled dokáže interferenčně vymaskovat centrální hvězdu, objevovat planety kolem hvězd. Hvězdné porodnice, celá řada jich je, srážky galaxií, pozoroval pád komety Shoemaker-Levy 9 do Jupiteru, objevil obří černé díry v centrech galaxií a udělal historický snímek Hubble Deep Field, který byl později mnohokrát opakovaný, na kterém jsou tisíce a tisíce galaxií v nejrůznějších vývojových stádiích. Pojďme projít některé ty objevy, budeme postupovat od nás od Země do stále větších a větších vzdáleností. Takže první, rok 1994, kometa Shoemaker-Levy 9 si to přisvištěla poněkud blízko k Jupiteru. Jupiter s lapovými silami roztrhal na 20 úlomků a těch 20 úlomků postupně popadalo na planetu Jupiter a Hubble to celé zaznamenával. Nejenom Hubble, i další přístroje, třeba Keckův dalekohled a další, zaznamenali vlastně pád takovýchto jednotlivých úlomků na povrch planety Jupiter. Toto je fotografie z širokouhlé planetární kamery 2, čili ta druhá verze v té osové pozici. Byla tam první, druhá, dnes je tam už třetí verze. Dále zůstaneme u planety Jupiter. Hubble objevil polární záře na Jupiteru. Možná si řeknete trochu divný Jupiter, takový fialový. No to je tím, že ty polární záře
To je vlastně svit elektronů obkružujících magnetické siločáry. A ty elektrony, které obkružují magnetické siločáry, vyzařují v ultrafialovém oboru. Takže ten snímek je v ultrafialovém oboru. Proto na povrchu Jupiteru nejsou ty typické pásy a struktury, které znáte z jiných fotografií. Je to ultrafialový obor. Tady vidíme planetu Jupiter a ty ultrafialové snímky jsou přesto přeloženy. Pokud se podíváte na ty stěny polárních září, tak tady vidíte takové uzlíky. Vemte si, co to vlastně je. Sluneční vítr sebou přinese elektrony. Ty elektrony jsou zachyceny magnetickým polem planety Jupiter a to magnetické pole je vede do té atmosféry, kterou excituje, to pak září nějak dál, ale my tady vidíme primární svit těch elektronů. Či to je vlastně svit těch elektronů, které obkružují magnetické siločáry. Jenomže Jupiterovy měsíce, ty velké měsíce, Io, Europa, Ganymed a Callisto, jsou tak obrovské, že narušují to magnetické pole. A to magnetické pole je natolik narušené, že se to projeví vlastně v těch polárních zářích. Jak je to pole deformované přítomností měsíců. Ty měsíce jsou úplně někde jinde samozřejmě, ale jejich přítomnost ovlivní magnetické pole Jupiteru natolik, že v těch polárních zářích se objeví jakési primitivní zobrazení magnetickým polem. Jupiterův dalekohled objevil i polární záře na planetě Saturn. Tyhle ty snímky, to je trošičku podvod, že jo, protože ty polární záře opět svítí v ultrafialovém oboru, takže to je kombinace dvou snímků. Snímek v optickém oboru, kdy každý pozná, že to je Saturn, s prstenci, pásy, strukturami. No a na to je přeložený snímek ultrafialový a jeho časový vývoj těch polárních září. Čili Hubbleův dalekohled objevil a monitoroval polární záře na obřích planetách. Hubbleův dalekohled v roce 2005 také objevil měsíce Nix a Hydra u trpasličí planety Pluto, což bylo docela překvapením, protože se vědělo, že Pluto má Charon, který je řádově stejně veliký, je trošičku menší a říkalo se, že vždycky Pluto-Charon je jakási dvojplaneta. Najednou tam byly objeveny další měsíce a později ještě další. O tomto jsem už hovořil, hvězda Betelgeuse je jedno z ramen Orionu. Je to hvězda, která je pouhých 600 světelných roků daleko, či relativně blízká hvězda. Je to červený veleobr, co víc si přá, obrovská hvězda v relativní blízkosti. Hubble, podařilo se mu vyfotografovat tu hvězdu jako kotouček. Od té doby se to podařilo i u jiných hvězd. Tady ta hvězda Betelgeuse je hodně zajímavá několika věcmi. Jedna z nich je, že je na hranici své stability, je na konci života a v dohledné době, astronomicky dohledné době, bude explodovat jako supernova a pak o to krásné rameno Orionu přijdeme. Teď je otázka, co je to dohledná doba astronomicky. No, může to být za 100 let a může to být za 10 000 let, jo, řádově, asi v takovémto rozsahu. Ale ty nestability už jsou tam značné a je vidět, že se blíží té explozi. A jestli ta exploze nastane v nějaké opravdu době, kdy tady ještě bude civilizace, tak to bude opravdu krásná podívaná. Jinak ten snímek byl z Faint Object Camera 96. Dále Hubble dalekohled objevil obrovské množství hvězdných porodnic, kde se z mezihvězdných mlhovin rodí hvězdy. Ty hvězdy se nerodí jen tak. Ty mezihvězdné mlhoviny musí mít nějakou příčinu. Tam musí dojít k nějaké nestabilitě. Buď to tam exploduje blízká supernova, nebo ta mlhovina projde ramenem spirální galaxie. To stačí. Nebo se dvě galaxie srážejí a při té srážce se vytvoří nestability v těch mlhovinách, které se prolínají a vede to k překotné tvorbě hvězd v obrovských počtech. A jednou z takových hvězdných porodnic je velká mlhovina v Orionu, M42, je pod pásem Orionu
Konec konců můžeme si vrátit snímek Orionu v této oblasti. Je viditelná pouhým okem i triedrem, a v ní je celá řada zárodků budoucích hvězd, které jsou v nejrůznějších fázích. Ta první fáze se nazývá globulem, což je chuchvalec z té mlhoviny, který se řítí, gravitačně padá do centra. Ten gravitační pád je později zastavený tlakem látky. V tu chvíli hovoříme o protohvězdě. Protohvězda, tam už gradient tlaku látky vyrovnává ten gravitační pád. Ta protohvězda ale pomalu ještě menší, zmenšuje rozměry. Tím už vyzařuje na úkor gravitace, zvyšuje se uvnitř teplota, až se zapálí termojaderná syntéza a v tu chvíli se zrodí hvězda. V této mlhovině jsou jak globule, tak už protohvězdy a tak jsou tam i vidět takové zárodečné kokony, ze kterých se rodí sluneční soustavy. Velice známý snímek, který obletěl svět a který se dostal na obálky jak astronomických časopisů, tak astronomických publikací, jsou rodící se hvězdy v orlí mlhovině. Začalo se tomu říkat sloupy stvoření, jsou to takové přízračné sloupy. Pojďme si vysvětlit, jak k ním došlo. Je to mlhovina spojená s hvězdokupou a v té mlhovině se rodí ve velkém hvězdy. A když se taková hvězda narodí, tak tím svým ultrafialovým svitem vlastně odtlačí tu mlhovinu od sebe a vytváří takové bubliny v té zárodečné mlhovině. To se děje vždycky, ale tato ta mlhovina je plynoprachová, takže ta hvězda má tlak záření na to, aby odtlačila ten plyn kolem sebe, ale ne ten prach. Ten prach tam zůstává v podobě takových přízračných sloupů a je krásně vidět, jak ty prstíky, fingers se tomu říká, odkapávající hvězd. Co prstíček, to vlastně rodící se hvězda. A pak jsou tady ty hvězdy, které už byly zrozeny a které odfukují ten zárodečný materiál. Velice podobný systém, Mystická hora v Lodním Kýlu, 7,5 tisíce světelných roků daleko, výška toho hlavního sloupu je 3 světelné roky, opět Hubbleův dalekohled, a to už bylo po té servisní misi, rok po ní, 2010, kdy byl znovu zrozený, a je to ta třetí varianta širokouhlé kamery v té osové pozici, která pořídila tento fantastický snímek. Když se na ní podíváte, tak není pochyb, že Hubble funguje a funguje naprosto skvěle. Je to tedy přístroj lepší, než byl na začátku. Dále byl hodně zajímavý projekt, který trval několik roků, který monitoroval takzvané planetární mlhoviny. Díváme se na některé z nich. Ten název planetární mlhovina je zavádějící v dobách těch dalekohledů poetických, které znáte ze starých knížek. Krásný mosazná trubka, průměr 4-5 cm. No tak v těch malinkých dalekohledech takovéto mlhoviny už bylo rozlišitelné, že to nejsou hvězdy, že to nejsou bodové útvary a byl tam vidět takový nějaký malinký chrchýlek, že jo. Takový malinký kotouček, který připomínal planetu. Proto se tomu začalo říkat planetární mlhoviny. S planetami to nic nemá společného. Jsou to hvězdy v určité fázi svého vývoje, kdy odhazují obálky do okolí. Naše Slunce do této fáze dorazí někdy za 6-7 miliard roků, kdy odhodí taky vnější obálky, vytvoří kolem sebe krásnou planetární mlhovinu. Bohužel už tady nebude nikdo, kdo by ji pozoroval v té době. To už tady nebude nikdo ani za miliardu roku, to nemusíme čekat ani 6 miliard roku, protože sluneční výkon se zvyšuje a za miliardu roku bude tak vysoký, že na Zemi nebude jediná vodní molekula, Země nebude použitelná k životu. Takže buď se vybijeme dřív, anebo se musíme někam odstěhovat. A z té statistiky těchto mlhovin, kdy se měřily i rychlosti, se ukázalo mnoho zajímavostí. Jednak ta průměrná rychlost je 20 000 km za sekundu. Je průměrná rychlost expanze té obálky ze vzorku asi stovky planetárních mlhovin. Potom některé ty planetární mlhoviny jsou sféricky symetrické a jiné jsou bipolární, že mají dva takové laloky. Ukázalo se, že za to mohou dva mechanismy.
buď to je to dvojhvězda, a nebo je tam magnetické pole, a to plazma té mlhoviny sleduje vlastně dipol toho magnetického pole. Podíváme se na animaci jedné z nejznámějších planetárních mlhovin, prstencová mlhovina v Liře M57, která byla udělána na základě snímku z Hubbleova dalekohledu. Takhle ji vidíme v dalekohledu na libovolné hvězdárně. Můžete se třeba podívat v Rokycanech v Plzni. A pojďme se podívat, co se dá zrekonstruovat pomocí Hubblea, jak to vypadá prostorově. On to ve skutečnosti moc prstínek není. A struktura je relativně složitější. Tahle animace byla udělána nejenom na základě snímků z Hubblea, ale také k tomu přispěl Large Binocular Telescope, což je arizonský přístroj a je to největší triedr na světě. Ten triedr má takhle dvě čočky, nebo dvě zrcadla tedy, a každé to zrcadlo má 8,4 metrů na průměr. Takže to je jako veliký triedr. A další z těch, já nechci říct objevů, ale v podstatě činů, který Hubble udělal a který potom opakovali všichni, bylo to, že Hubble, nebo ti, kteří tento projekt připravovali, vymysleli, že namíří Hubble do nějaký reprezentativní oblasti vesmíru, kde nebudou hvězdy. Že jo? Hvězdy ty jsou z naší galaxie, to není reprezentativní. Reprezentativní je, když se naší galaxie vyhlédneme někam dál a vidíme galaxie cizí. A byl vybrán nakonec oblast, byla vybrána oblast ve Velké Medvědici o úhlovém průměru 2,5 obloukové minuty. 30 minut má měsíc, čili ve srovnání s měsícem je to velice malinké. A tato malá reprezentativní oblast, ve které nebyly hvězdy, byla snímkována 10 dní od 18. do 28. prosince 1995. Bylo pořízeno 342 snímků, expozice mezi 15 a 40 minutami, byla jako ta širokouhlá kamera druhá verze, no a pak se počítačově těch 342 snímků složilo dohromady do tohohle fascinujícího obrázku, na kterém co bodík to cizí galaxie. Jeden z těch bodů jediný je prý hvězda z naší galaxie. Bohužel teda nevím, který. Ale jeden z těch bodů je hvězda naší galaxie, všechno ostatní jsou cizí galaxie. Je to průhled cizím galaxiím, je tam 2000 galaxií v nejrůznějších vývojových fázích. A takovýto snímek, když se udělal na severní obloze, tak se pak samozřejmě udělal na jižní obloze Hubble Deep Field South, o pouhé 3 roky později v souhvězdí Pece a dali si srdcakramensky záležet, aby ty parametry byly stejné. Čili to Hubble Deep Field South je asi 342 snímků, stejné expozice, aby to bylo totéž, ale jak to vypadá na jižní obloze. No, pak se nějak udělalo v roce 2004 Hubble Ultra Deep Field, což je podstatně lepší snímek. Hubble Ultra Deep Field, ultra hluboké pole, souhvězdí Pece, 11 obloukových minut, snímkování probíhalo už trošičku déle, od září 2003 do ledna, do poloviny ledna 2004, snímku bylo pořízeno 800, expozice byly všechny stejné, 21 minut, byla to Advanced Camera for Surveys v optickém oboru, ale také infračervená kamera, a na tomhle snímku už je 10 000 galaxií, a ta vývojová stádia jdou tak daleko, že jsou tam i galaktičtí půlci. To jsou galaxie ve stádu zrodu. Takže tady se podívejme, jak vypadají galaxie, když se rodí, které jsou v početném množství na tom snímku Hubble Ultra Deep Field. Samozřejmě ten Hubble nemůže jít libovolně daleko, je to dáno jeho průměrem, ale je to dáno i tím, že vlastně ty hvězdy se začaly rodit řádově v nějakých stovkách milionů let po velkém třesku, takže tam něco zajímavého je, ale přes velký třesk projít nelze, že jo, velký třesk je plazmatické skupenství a tam optický obor neprochází. Hubble také sledoval různé kupy galaxií, zjišťoval,
že je velice častý jev, že se galaxie srážejí. To si ukážeme na dalším snímku. Tady jenom se prolítáváme jednou kupou galaxií, čili podobně jako v galaxiích jsou hvězdy, tak i jednotlivé galaxie se uspořádávají do kup, tyto kupy do nadkup. Naše nadkupa se jmenuje Laniakea, je to největší soustava v našem okolí, kterou známe. A tady se díváme do vzdálenosti 2 miliardy světelných roků na souhvězdí Draku, na jednu konkrétní galaxii, která je extrémně daleko a která byla pozorovatelná díky gravitačnímu čočkování. Už jsem říkal, že Hubble monitoroval také srážky galaxií, což zejména v dřívějších dobách byl velmi častý jev, protože vesmír byl menší, galaxie byly k sobě blíže a ty galaxie se srážely o 106. A v různých kupách galaxií, když najdete nějakou velikou eliptickou galaxii, tak to je většinou systém, který prošel za svůj život třeba 5-6 srážkami. Jo, jak máte krásné spirální galaxie, oni se srazí, ta látka se uspořádá, přijdou o ta svá spirální ramena, sloučí se centrální černé díry, pak se to srazí s další a další a další. Nás to taky čeká, nás to nemine. My se vzájemně přibližujeme s galaxií v Andromedě a za nějaké 4, možná 5 miliard roků se tyhle dvě galaxie srazí a vytvoří galaxii jednu jedinou a bude to eliptická galaxie. Obě ty galaxie přijdou o ty své parády, ty spirální ramena. Já to slovo srážka galaxií nemám rád. Nemám ho rád, protože při srážce má člověk pocit, že se něco děje, že jo. Já jsem teďko dopsal knížku, která se jmenuje Jak vznikal svět, která vyjde někdy za 14 dní. A tam právě popisuji srážky galaxií a psal jsem tam, aby si čtenář nepředstavoval, že je to jako srážka automobilů, kde létají plechy, utrhané ruce, hlavy. Takže realisticky jsem to tam popsal. Pak mi to četli kamarádi a říkali, hele, to nemůžeš. Já jsem marně odporoval tím, že nemyslím hlavy lidský, ale hlavy od motoru, že letí. To bohužel teda nezabralo. Tak jsem pak tu pasáž lehce zjemnil. No ale v podstatě v průběhu veškerých jazykových korektur a toho, tomu všichni říkali té knižce létající hlavy. A málem se stalo, že to teda vyšlo pod tímhletím názvem, ale pak nakonec to dostalo název normální. Či není to tak, že by se srážely jednotlivé hvězdy. Vemte si, že u nás, třeba v naší galaxii, k nejbližší hvězdě Proximě Centauri je přes 4 světelné roky. No, to je naprosto nepravděpodobné, když se dvě galaxie srazí, že by se potkaly čelem dvě hvězdy. To není možné, jo? To je v podstatě statisticky vyloučené. To, co se sráží, to jsou ty mlhoviny. Ten plyn a prach, ten se prolíná, dochází k nestabilitám, ke zrození hvězd. No a dále na sebe ty struktury působí gravitačně. Deformují se ta spirální ramena. Jo, to všechno se děje, ale nesrážejí se jednotlivé hvězdy. Čili srážka dvou galaxií neznamená, že by se srážely jednotlivé hvězdy. Tady máme ukázánu typickou srážku dvou galaxií. Jedna galaxie, druhá galaxie. Ty fialové oblasti jsou rodící se hvězdy. Jak se prolínají ta mezihvězdná oblaka, tak dochází k nestabilitám a z toho vznikají obrovská množství hvězd. Až se srazí galaxie v Andromedě s naší galaxií, nebo až se prolnou, což je lepší termín, tak taky tady v této oblasti pravděpodobně naposledy budou vznikat ve velkém nové hvězdy. Pojďme se podívat na počítačovou animaci takové srážky, co se tam odehrává. Opět zdůrazňuji, že se nesrážejí hvězdy. Je to gravitační ovlivňování jednotlivých částí, částmi jinými a prolínání se mlhovin, mezihvězdných mlhovin.
Dnes už máme takové počítače, že dokážeme takovéto srážky galaxií počítat současně u stovek tisíc galaxií naraz. A postupně se tady z toho vytváří vlastně jeden velký celek, budoucí eliptická galaxie. Jestli u té eliptické galaxie, když se s ničím dalším nesrazí, se třeba za mnoho miliard roků znova vyvinou spirální ramena, to se neví. Vyloučené to není. Tak, další objev byly černé díry v centrech galaxií. Do roku 1992 byla objevena řada černých děr hvězdných. To jsou černé díry, které vznikají v závěrečných fázích vývoje hvězd, kdy ta hvězda už spotřebuje veškeré jaderné palivo a přestane probíhat termojaderná syntéza v jejím nitru, pak se buď to zhroutí na bílého trpaslíka nebo na neutronovou hvězdu a když ani jedno z těchto stádí neprojde, tak se zhroutí na černou díru. No a v roce 1992 v rámci jednoho z projektů Hubbleův dalekohled našel černé díry v centrech galaxií. Jedna z těch galaxií byla NGC 4261, kde v centru je akreční disk, dva výtrysky. Tady vidíme potom detailní snímek akrečního disku a výtrysku. Ten objev v roce 1992 bylo to hrozně zvláštní, protože když byla objevena tato černá díra, která měla 400 milionů sluncí, čili obrovská černá díra, dneska známe i 6,5 miliardy sluncí černou díru, dneska už bylo trošku dál. A mimochodem to je ta, co byla fotografována, jak byla ta mediální kampaň obrovská. Tak je 400 milionů sluncí, tenkrát se zdálo strašně moc. My máme v centru taky černou díru, dneska 4 miliony sluncí, víme o ní. Ale v té době to bylo veliké překvapení. A vrhli se na to teoretici, udělali teoretické modely, ty potom prošli numerickými simulacemi a z těch numerických simulací se ukázalo, že v tom akrečním disku by měly být charakteristické turbulence určitého spektra určitých velikostí. A v roce 1995, o tři roky později, se tam Hubbleův dalekohled podíval znova a přesně ty turbulence toho spektra tam našel. Takže bylo krásně vidět, jak ta fyzika dobře rozumí těmto dějům. My nevíme, proč brusla zbruslí na rybníku, ale perfektně dokážeme spočítat, jaké turbulence vzniknou v akrečním disku černé díry. No a tenhle ten objev, už jsem říkal, byl šokem, protože astronomové si říkali, pro boha, co to je za monstrum, který tam je v centru té galaxie, co to je za něco příšerného, co to je za divnou galaxii, že má v sobě takovou obří černou díru. No a prošlo 10 roků a po 10 letech, když jsme našli galaxii, v jejím šnitru nebyla černá díra obří, tak jsme si říkali, pro boha, co to je za divnou galaxii, že tam nemá černou díru, protože se ukázalo, že drtivá většina galaxií má ve svém centru obří černou díru, včetně té naší. Můžeme jim říkat obří černé díry, nebo veledíry, nebo galaktické černé díry. Já vždycky si smysl na překladatelích, anglicky totiž massive black hole, že jo, takže to svádí k překladu masivní, což se dá tolerovat, ale v mnoha knihách jsem viděl masité černé díry a já ovar strašně rád, protože mám 120 kilo, ale zase všeho do času nemůžeme. Jo? Tak, tady je led k takové galaktické černé díře, procházíme galaxií, blížíme se do centra, vidíme plynoprachý torus, výtrysk a teď to žlutý, to je akreční disk, kde už je ionizované prostředí. To ionizované prostředí vytváří silná magnetická pole, která pak kolimují ten svazek částic. Je to nádherná fyzika, myslím si, že velmi dobře ji dneska rozumíme. Budoucnost Hubbleova dalekohledu ano, je nejistá, protože Hubble je odkázaný na servisní mise, nevíme, jestli budou či nebudou obnoveny, takže věnujeme se nějakým následovníkům Hubbleova dalekohledu.
Tak ten jeden následovník už ve vesmíru je. Je to dalekohled Herschel, čistě evropský dalekohled, ale Evropská kosmická agentura nemá tak agresivní PR, jako má americká NASA, takže o něm většina populace neví, což je obrovská škoda. Je to dalekohled, který startoval 14. května 2009 na evropské nosné raketě Ariane. A tam má dvě pozice, tam vejdou dvě takovýhle sondy. Takže tam byl Herschel a Planck. Stejné datum, Planck pro výzkum reliktního záření, Herschel dalekohled se zrcadlem o průměru 3,5 metru. To je mnohem víc než Hubble. Hubble má 2,4 metru. Čili Hubble není největší dalekohled ve vesmíru. Největší dalekohled ve vesmíru je Herschel. Herschel ale, jak už jsem říkal, Hubble se nikdy nezopakuje. Takže Herschel je dominantně určený pro infračervený obor. Nebude pozorovat ve vizuálním oboru, to není třeba. Ve vizuálním oboru se dá pozorovat na povrchu Země už. Takže Herschel dalekohled je pro infračervený obor. To ale znamená, že nemůže být na oběžné dráze. Tady infračerveně září atmosféra, všechno. Takže Herschelův dalekohled je umístěný v Lagrangeově bodě L2, což je 1,5 milionu kilometrů za Zemí směrem od Slunce, kde se vyrovnávají gravitační síly Slunce, Země a odstředivé síly oběhu toho dalekohledu kolem Slunce. A samozřejmě tam už nejsou možné servisní mise. Či cokoliv umístíte do tohoto místa, no tak 1,5 milionu kilometrů tam nemůžeme doletět, aby jsme vyměnili setrvačník. Jo, to je vyloučené. Navíc je to infračervený dalekohled, který potřebuje kapalným heliem chladit ohnisko. Takže ten dalekohled byl plánovaný na 3 roky, ty 3 roky vydržel, od roku 2009 do roku 2013 dokonce vydržel 4 roky a dneska už nefunguje. Ale to je osud každého následovníka Hubbleova dalekohledu. Žádný dalekohled nebude už na 30 roků. James Webb Space Telescope, který připravují Američané, no tak ten samozřejmě taky bude pro infračervený obor dominantní a bude potřebovat kapalné helium a bude koncipován na období, dejme tomu, 5-6 roků maximálně, více ne. Čili to, co se stalo s Hubblem, že 3 desetiletí chrlil astronomické snímky, to už se nezopakuje. Tady vidíme z dalekohledu Herschel rozetu, což je molekulární mračno. A je to v podstatě podobný snímek, jako dělal Hubble. Zase vidíme ty přízračné sloupy, ostré hrany, odkapávající prstíky nových hvězd, že je to obří hvězdná porodnice, tentokrát ale nikoli snímkovaná Hubblem, ale evropským Herschelem a je to celé v infračerveném oboru. Je to na 3 vlnových délkách, 70 mikrometrů, 160 mikrometrů a 250 mikrometrů. Každé té vlnové délce je přiřazena barva a dohromady se udělá barevný snímek. Samozřejmě v infračerveném oboru nemáme barvy, tam snímkáme intenzitu. Takže se to dělá tak, že té nejdelší vlně se přiřadí červená barva, té prostřední většinou zelená a té nejkratší modrá barva a tím dostanete takovýto barevný snímek. Americký nástupce Hubblea, dalekohled Jamese Webba. Původní název Next Generation Space Telescope, průměr 6,5 metru, což už musí být segmentované zrcadlo, 6,5 metru neodvezete do vesmíru. Jo? Ariane, tam se vešel těch 3,5 metru Herschel, ale nic většího se tam nevejde a Američané teď žádnou nosnou raketu nemají, takže to pravděpodobně tam ponese Ariane evropská a musí to být složený, takže to bude složený z těch jednotlivých zrcadel, které se to rozvine na místě. Opět to půjde do Lagrangeova bodu L2 a my jsme se tady před přednáškou s kolegou Halířem bavili o tom, kam až byl ten start posunut z roku 2015, kdy měl být a postupně byl posouvaný dál a dál a teď teda jsem slyšel 2021, ale myslím, že to není finální, že jsem někde viděl 2025, ale nevím, jestli, když tak se zkuste podívat na internetu, na NASA, kam až je odsunut start. Trošičku mi to připomíná takovou tu limitu, kde neustále odsouváte až do nekonečna, věc se nekoná. Ale doufejme teda, že daleko za Jamese Webba jednou ve vesmíru bude určitě. Tak to bude vypadat. Maketa 1:1, byste si uvědomili vůči člověku, jak je to veliké. Je to
zase velký autobus, ještě větší, tentokrát hloubový. No a následovník Hubbleova dalekohledu, co se týče optického oboru, no tak ten se staví na zemi, je to extra velký dalekohled, původně se jmenoval European Extra Large Telescope, to European z toho zmizelo, protože Brazílie nabídla peníze, a kdo nabídne peníze, tak který je král, tak už to nemůže být evropský, tak zůstal jenom ELT, ono to i líp vypadá, než bylo to čtyřpísmený, takže je to extra velký dalekohled, průměr 39 metrů, zrcadla prosím průměr, průměr kopule 86 metrů, na výšku 79 metrů, pokud si chcete představit, jak je to veliký, tak tady je ještě pro porovnání. Čili fantastický obr 798 segmentů, a to je konec mé přednášky, já vám tady promítnu dva kratičké klipy. Na tom prvním bude na začátku reálné záběry, jak se odstřelil vrcholek té hory, pak se to srovnalo na tu plošinu, kde se dnes staví, pak tam budou nějaké počítačové animace, jak ten dalekohled bude vypadat. Zkonstruován by měl být komplet v roce 2024, což není tak daleko, to je za 5 roků, a všechno nasvědčuje tomu, že termín bude dodržený, že to vypadá velmi, velmi dobře a velmi slibně. A na druhém klipu, ten je fantastický ve full domu, když se promítá na kopuli planetária, ale i tak si ho, myslím, užijete. Je to simulovaný průlet nad zrcadlem toho dalekohledu a celou tou budovou, takže se podíváte, jak to vypadá vevnitř. Za 5 let dočkáme ještě krásnějších snímků, než byly na vlak z extra velkého dalekohledu. A ten poslední klip je tedy průlet celým zařízením.
se stalo? Vaše dotazy. Prosím. Já se chtěl zeptat, když tam měli nějaký ty přístroje, ten spát, tak ty starý tě vozili raketoplánem zpátky, nebo se to vyhodovalo? Ne, to se vozilo na zemi, to nemůžete takhle ve vesmíru. Tak to... Rozhazovat bombony. Je to všechno na zemi, no. Nějaký mobil, třeba je to přivezlo se to zpátky. Bohužel toho Hubble už nikdo zpátky nepřiveze, protože raketoplány už teďko nejsou. No. No, jsou vypsané v podstatě pozorovací hodiny a může se přihlásit kdokoliv, ale my to nemusí komukoliv dát, že jo. Čili pak je výběrová komise, která posuzuje, který projekty jsou nadějný a ty potom vybírá, ale v principu se do těch projektů může přihlásit kdokoliv, dát přihlášku. Já bych chtěl pozorovat to a to, potřebuji tolik a tolik pozorovacího času a oni posoudí, zda ano, či ne. Preferovaný jsou samozřejmě projekty, které jsou z těch členských zemí, které na to přispěli penězma. Prosím. Toho plánovaného teďka stavěného do angularu pozemského, tak to zrcadlo nemusí být v čistých prostorách, protože na ty animace tam chodili kolem dělnící v Helmách. No, tím, že to je v Atakamské poušti, tak tam nikdy žádný čistý prostor nebude, tam ještě je písek. Takže jsou ofukovaný, aby se tam nestavili. No, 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 a nepočítá se, že by někdy tam všechna ta zrcadla byla všechna, protože vždycky budou některá zrcadla mimo, v napařovací hale, která se tam taky staví a kde budou napařovaný, čili vlastně ta, bude to 39 metrů mít na průměr a vypadá to krásně, že tam bude 798 segmentů, ale nikdy tam nebudou všechny, protože část se bude znova napařovat. Prosím. Jak jste tady ukazovali ty simulace srážek tý galaxií, ale počítají s tím, že uvnitř tý galaxií jsou černý díry a že dojde spinutí těch černých děr. Ano. Ano, ty simulace s tím počítají. Že se potom změní třeba tím i ta galaxie, že tam třeba dojde výtryskám. To všechno se dneska počítá. Poslední vlastně numerická simulace, která byla dokončena v letošním roce, se jmenuje Illustris TNG, to TNG je The Next Generation a ta nejpodrobnější běžela nějaký dva roky. Čili dva roky největších počítačů světa spojených a tam se skutečně počítá se vším, říkají tomu relativistická magnetohydrodynamika, je to vlastně jak obecná relativita zahrnutá, tak magnetohydrodynamika, fyzika plazmatu, čili jsou tam děje magnetický, jsou tam děje gravitační, všechno to tam je postižené. Prosím. Kdybych se zeptal ty barevné snímky z Hubblea, ty odpovídají barevně realitě, nebo je to upravované? Je to upravované, pokud se fotografuje ve vizuálním oboru, samozřejmě tam jsou filtry a skládá se to, tak to odpovídá zhruba realitě. Ale Hubble má obrovský přesah, já jsem tam někde měl na některém snímku vlnový rozsah, má přesah jak do infračerveného oboru, tak do ultrafialového oboru. A jakmile se využije tento přesah, tak je to uměle obarvený samozřejmě. Jo, či neodpovídá to realitě. Většina těch snímků neodpovídá realitě. No tak jednak to, co čekáme, že jo, to je, že se dostaneme do větších vzdáleností, uvidíme rodící se galaxie, dynamiku rodících se galaxií, rodící se hvězdy, ty první obří, jejich dynamiku, mezihvězdná chemie, třeba vibrační spektra různých molekul, rotační spektra, takovýhle věci, které se menšími přístroji měří obtížně. Nevím, že to jsou ta část odpovědi, kterou dokážeme odpovědět, to je to, co čekáme, kde víme, že nás to posune prostě někam dál. Ale samozřejmě ten dalekohled udělá nové objevy a to nevíme, ty nečekáme. Že jo? Když se stavil Hubble, tak se nevědělo, že vyfotografuje kotouček hvězdy, nevědělo se, že vyfotografuje sloupy stvoření a tak dál. Čili tady část, kde víme teda, co očekáváme zhruba a pak tady bude část objevů, kde zatím vůbec netušíme, k čemu to bude dobré. A
porovnání jako to je. Já u Pluta konkrétně teda těžko říci, jaký může být rozdíl mezi 40 metry. Jako asi tam budou vidět nějaké podrobnosti na povrchu a podobně, ale neřekl bych, že tady bude ten rozdíl nějaký dramatický. Já bych ten dramatický rozdíl hlavně očekával ve vzdálenosti, do které se dostaneme. Čili tam bych očekával veliký posun, že budeme sledovat dynamiku galaxií třeba v období půl miliardy roků po vzniku vesmíru, což současnými dalekohledy možná není. Takže já ještě jednou děkuju za přednášku. Tak se stalo.